Opravdu neumře, můžeš, že to je na bomby. Dráha číslo 5. Před chvílí jsem se dozvěděl, že sama o sobě říká, že je plavající artefakt. Kačka Ivola, že jsme Jižatec. Na šestce Marie Kučerová, FBK Ústí. Na sedmičce Tereza Kořánová, FBK Ústí. A na osmičce Eva Huslová, Slavia Plzeň. Tereza Husová na dráze číslo 4, držitelka českého juniorského rekordu 29:33. Finalistka mistrovství Evropy juniorů v Poznaní, účastnice mistrovství světa v Dubaji, také mezi juniory, ale doplavala až do dánského Hernogu, kde plavala semifinále na evropském šampionátu dospělých. Tereza Husová v tuhle chvíli s velkým náskokem v čele. Čas Davida Urbana v tuhle chvíli možná, protože Tereza se po 19 v žádném případě nedostane, ale čas Terezy je na tuhle část sezóny vynikající. Tereska na výsledcích zatím chybí Kateřina Ivlová, vypadá to na druhém místě za 31.87. Třetí Tereza Jednotová 33.10. Časomíra moc nepočítala s dráhou číslo 4 asi. Tak jenom hodíme očko Honzovi a čekáme na čas Terezy Husové. Nepřišel, Tereza vlastně neplavala. Teresko, dobrý, sázka se ruší. Tak budeme muset chvíli čekat, abychom se dozvěděli čas Terezy Husové. V každém případě celý bazén viděl, že tam byla první. Je můj časový den nám tvrdí něco jiného. Pojďme na stovku prsa. Na trojce první rozplavba Martin Kříž, MPK Ústí. Na čtyřce